Kluziště na Letenské pláni hostilo pražský středoškolský pohár v rybníkovém hokeji. Nultý ročník turnaje byl rozdělen do tří dnů a utkalo se v něm celkem 16 pražských středních škol. Systém turnaje byl dvoukolových základních skupin a vlastně dnešním dnem turnaj vrcholí, to znamená, máme tu čtyři nejlepší mužstva, který postoupili do dnešního finálového turnaje. Rybníkový hokej je druh ledního hokeje. Na menším hřišti proti sobě hrají vždy čtyři hráči proti čtyřem. Oproti klasickému hokeji se tady nepočítá s brankáři a hraje se na malé brány. Ve finálovém turnaji hraje každý z každý v tabulce s tím, že jedno utkání má 2×12 minut hrubého času. Velmi nás překvapilo, s jakými šikovnými hráči přijeli ze střední školy z Prahy. Dokonce se tu objevilo i několik mládežnických reprezentantů v ledním hokeji. Já si myslím, že to je dobrý počin z tohoto titulu. Vidíte, že ty kluky to baví a my jsme byli trošku překvapeni, jak je to rychlá hra v tomto provedení, že ten hokej může mít i různé druhy forem. A myslíme si, že tak jako třeba naši otcové to hrávali kdysi na rybníku, takže by to mohlo mít svoji tradici tady v Praze. Jo, tak je to určitě dobrý, určitě mě to baví, starý ťuknout si s klukama ze školy. Jsme rádi, že jsme to dneska zvládli, první zápas. Neměli šanci, jsme dobrý. Zlato z nultého ročníku pražského středoškolského poháru v rybníkovém hokeji bral nakonec tým z gymnázia Českolipská. Na druhém místě skončili hráči ze střední školy Art Econ a VOŠ Praha. Bronzovou medaili si nakonec odnesli studenti z gymnázia Oty Pavla. Kristýna Svobodová, Televize Praha.